tradiční jako společná tisková konference zastupitelů městské části Brno Černovice, kteří jsou v opozici, takže informace k tomu aktuálnímu tématu, který se týká Černovické pěstovny, vám podají kolegové z TOP 09, jmenovitě pan Petík, pan Smrček a paní Slavíková, Slavíčková. Za ODS tady máme dva kolegy, je to pan Jursa a pan, teď mi to úplně vypadlo, pan Vrána. Ano. A měl tady být ještě kolega z KDU-ČSL, ale ten se omluvil pro nemoc, ale každopádně můžete ho kontaktovat pomocí mailu nebo telefonu. Tak já už asi předám slovo kolegu Kutíkovi. Tak já možná nejprve, jako první bude mluvit pan Smrček, takže já když tak budu nějak řídit mezi náma, takže bych přihlásil slovo nejprve kolegu Smrčkovi a spíš potom nějak zhrnu vám zavřu. Děkuju. Dámy a pánové, dobré dopoledne. My jsme se rozhodli tuto tiskovou konferenci dneska svolat ze dvou takových základních problémů nebo příčin. My máme v Černovicích pískovnu Černovice, společnost s ručením omezením a tam se domníváme, dochází k určitým problémům a dvě takové záležitosti zejména bychom chtěli akcentovat. Je to problém dlouhodobě uzavřených smluvních závazků pískovny Černovice, o kterých bych se trošku déle rozhovořil já a dále kolegové vás budou následně informovat o problémech související s ukládkou zeminy ve vztahu k nebezpečným odpadům. Pro vaši informaci, v současné době je v koalici v městské části Brno Černovice hnutí ANO, starosta je pan Blažík za Českou stranu sociálně demokratickou a třetí subjekt do koalice tvoří černovičtí patrioti, který tento subjekt byl dovolen v roce 2014 veden současnou místostarostkou paní Kvitovou. Na druhém místě kandidoval pan magistr Kubík, o kterém se budu potom dále zmiňovat. Co se týče dlouhodobě uzavřených smluvních závazků, v roce 2004, a to konkrétně 26. března, byly panem Kubíkem uzavřeny a podepsány smlouvy o odpadovém a ekologickém hospodářství. Tyto smlouvy byly uzavřeny na 10 let a s možností opravdu obtížného vypovězení. To znamená, že my jsme v roce 2010 až v roce 2013 byli součástí koalice, která se potom následně začala právě na problémech souvisejících s pískovnou lámat. My jsme už tehdy v podstatě poměrně pochybovali o racionalitě uzavření těchto smluv a o jejich vzájemné výhodnosti. Každopádně, jak jsem zmínil, dle stanoviska několika právníků byly opravdu poměrně těžko vypovězitelné a už tam, to znamená v těchto smlouvách z roku 2004 do roku 2014, existovaly sankční závazky. Což je ovšem důležité. Po volbách v roce 2015 jsme se dozvěděli, že nedlouho poté byl uzavřen k těmto smlouvám o odpadovém a ekologickém hospodářství dodatek, který má platnost do roku 2034, to znamená dalších 20 let, a tento dodatek je pokutován smlouvou, je pokutován pokutou, promiňte mi, 60 milionů českých korun, pokud dojde k vypovězení ze strany zadavatele, to znamená ze strany městské firmy Pískovna Černovice. Jak jsem mi řekl, já jsem byl v roce 2010 až v roce 2013 předsedou dozorčí rady. Po tomto dodatku z roku 2004 jsem nebyl informován, nebyl mi dán k dispozici. Zrovna tak jako místopředsedovi tehdejší dozorčí rady za ODS panu Gustavu Harnochovi a jsem přesvědčený, že drtivá většina zastupitelů v tomto dodatku naprosto nevěděla. Několikrát se smlouvy řešily na zastupitelstvu městské části Brno Černovice a vždy bylo sděleno, že všechny smlouvy skončí v roce 2014. Nechávám vám na zvážení, jak v podstatě s touto informací naložit. Já myslím, že opravdu pouze úzká skupina zastupitelů věděla o existenci těchto dodatků.
Dodatek nebyl projednán orgány obce. V současné době máme informaci, že ho vyšetřuje tuto skutečnost policie České republiky a v této věci padlo i trestní oznámení. Což je pro nás všem zarážející, je to, že současný jednatel pískovny Černovice, pan Novotný, nadále pana Kubíka, který tyto dodatky podepsal, zaměstnává v pískovně Černovice. To znamená, pan Kubík má nadále přístup ke všem dokumentům, které v pískovně existují, přestože podepsal takto zarážející dodatky a smlouvy. Smlouvy nám budou rozeslány naší krajskou manažerkou, to znamená, nejsou zde teď k dispozici, ale pokud si přijete, budou vám rozeslány. Na závěr bych chtěl říci, že se domníváme, pan Kubík kandidoval za Černovicích za takové zvláštní skupení, které se jmenuje Černovičtí patrioti. Tak my se domníváme, že uzavření takto dlouhodobých závazků s pokutou 60 milionů korun za jejich vypovězení a následně ponechání si takového toho manažera v pískovně současným jednatelem panem Novotným je poměrně zvláštní příklad černovického patriotismu. Děkuji za pozornost, to by z mé strany bylo všechno. Děkuji kolegu Smečkovi a těch problémů je tam více, možná další by nám objasnil pan kolega Vrána. Dobrý den, také bych vás rád přivítal, jmenuji se Aleš Vrána a chtěl bych říct, že v pískovně není v pořádku celá řada věcí, což je podle mého názoru způsobeno tím, že jde nekompetentní osoba, která nevzešla z výběrového řízení, ale byla dosazena na základě politického rozhodnutí zastupitelstva městské části Brno-Černovice. Opakovaně jsme jako opozice navrhovali, aby pískovnu konečně řídil odborník v oboru a ne politik. Mimo nekompetentní jednání vytýkáme jedna tady panu Novotnému také chování neetické. Podle nás je zaměstnávání o vlastního syna ve společnosti pískovna Černovice střetem zájmu. Navíc tak činí za částku více 30 tisíc korun českých a přitom jde jen a pouze o poloviční úvazek. Pokud máte zájem s námi si to pracovní náplní, máme ji zde k nahlédnutí. Pocity pana Novotného ve funkci jednatele zhrnuje článek z Rovnosti ze dne 17.3.2016, mě už tvrdí, cituji, o prostory pískovny po rekonstrukci mají zájem spekulanti z pozemky. Začíná mít obavy i o své zdraví, pro vás jednatel. Věřte mi, že v současné první se cítím tak i já. Děkuji, bylo asi vše. Děkuji panu Vránovi a možná ten nejzávažnější problém je v současné době z hlediska ekologie a tam se tomu bude věnovat trošku obšírněji, nejprve poprosil pana Jursu. Děkuji za slovo. Teď, co jsem zaslechl od pana Vrány, tak to mě nenechává klidným a nemám moc ani chuť mluvit, ale člověk se neměl nechat zastrašit a proto jsme tady a rád vám povím něco, co se týká ekologie a životního prostředí v Černovicích v souvislosti s pískovnou Černovice. Minulý rok se začala navážet zemina do pískovní spodním nájezdem z ulice Vinohradské. Dříve se to naváželo z ulice od ulice Černovické, kde měli míčku na mítí vozidel a bylo to tam na to vybudováno. V průběhu podzima a zimy se situace zkomplikovala tím, že bylo hodně dešťových srážek a bylo tam mnoho blata na silnici, takže to teda všechny lidi tam jako obtěžovalo silně a začali si různě stěžovat, volat městskou policii, volali jsme na úřad městské části, ale nic moc nepomáhalo. Nakonec jsme teda se spojili pár firem a sepsali jsme ještě takovou výzvu pro řešení téhle záležitosti a poslali jsme ji na městskou část. Byla učiněna i reportáž v deníku
Československé televize, pardon, Československé televize, nebo České, pardon, nemám se. A na základě všech těchto tlaků bylo teda svoláno jednání na radnici zasedací místnosti, kde bylo přítomno zhruba 20 lidí. Byli tam zástupci policie České republiky, pak tam byly sousedící firmy na Vinohradské, které byly pískovnou označeny, že oni to tam navážejí, ten nepořádek. A dále tam byli z magistrátu, z životního prostředí a další lidi. Mimo jiné tam byl i jeden řidič, který navážel materiál pískovný, který teda v dobré snaze říci, jak pomoct tomu, aby se nevyváželo to bláto na tu ulici Vinohradskou, tak nám sdělil všem přítomným zhruba 20 lidem, že se do pískovny navážel drážní svršek a proč teda tenhle drážní svršek nepoužít na zpevnění zablácených cest v pískovně. To tam nebylo moc přijato jakoby s velkým nadšením. On, ten řidič, vyčítal jim, že to zavezli, že to nedali bokem a tak dále. Postupem času teda, jako ještě bych se zmínil, co to ten drážní svršek je. Drážní svršek je v podstatě kamenivo, který se používá na budování železničních cest a je to podklad pod Pražce a kolejnice. Víme, že rekonstrukce takového trati se dělá třeba jedno za 100 let. A víme, co v minulém století tam jezdilo za stroje, co to bylo za, tam jezdili ještě parní lokomotivy, takže velké úniky olejů, maziv, v oblasti výhybek je plno olejů, pak jsou tam zbytky arzénu a tak, čili tenhle drážní svršek je klasifikován jako nebezpečný odpad. Na internetu jsem se podíval, jak se zachází s takovýmhle drážním svrškem a tam jsem se dozvěděl, že se má, když se dělají rekonstrukce těchto tratí, že se má to recyklovat, vyprat tohle kamenivo a má se vrátit nazpět na tyto tratě. Otázka je, co je pro ty firmy ekonomičtější, ale je možné, že se můžou, že lacinější bude tenhle drážní svršek někam zavést, zavést ho do díry a koupit nové kamenivo a vůbec ho neprat, vyhnout si tomu praní. Na tom se dá asi zřejmě hodně vydělat. A proto dne 10.3. na zastupitelstvu naší městské části Brno-Černovice jsem se zeptal, jak je to teda s tím drážním svrškem. Odpovědi se ze začátku ujal pan starosta, ale záhy předal slovo panu jednateli Jiřímu Novotnému, jednateli pískovny, který je rovněž zastupitel za městskou část Brno-Černovice a rovněž je zastupitelem v městě Brně za sociální demokracii. Ten po několika vyhýbavých odpovědí, když jsem znovu se ho opět zeptal, konkrétně, můžete ukládat drážní svršek? Odpověď zněla stručně, jasně, řekl jasně. Ale co mě teda zaujalo, že o pár dnů jsem se dozvěděl v deníku Rovnost, že mluví úplný opak. Tam, cituji, řekl doslova, drážní svršek se sem vozit nemůže ani nevozí. Takže buď to pan zastupitel Novotný lhal nám, zastupitelům a přítomným občanům, a nebo lhal čtenářům deníku Rovnost. Důkaz o tom, že to pan Novotný opravdu takhle řekl, je ve videozáznamu, který pořídili jsme na zastupitelstvu městské části a je vystaven na webových stránkách www.ladislavkotik.cz. Je to, kdybyste to chtěli najít, tak je to čas záznamu, je 1:03:11. Takže ještě bych měl jednu věc. Nevím, jestli to byl záměr nebo nevědomost pana Novotného, ale
zastupitelstvu 10.3. Buď to nás mylně informoval, nebo to byl jeho záměr a řekl nám, že nyní se přestalo navážet cokoliv do pískovny a buduje se tam nějaká komunikace a že se do pískovny nic nevozí. Přesvědčili jsme se sami, že hned následující víkend do prostoru pískovny jezdili včetně soboty, všechny neděle vozidla a vozili tam jakýsi černý odpad, který máme nafocený. Je v tom vidět i pneumatiky a různé další odpady, stavební materiál a tak dále. Díval jsem se ještě do ceníku pískovny, kde je uvedeno na zavážení materiál výkopová zemina. Nenajdete tam nic jiného. Ptám se, jak je tedy možné, že se tam objeví pneumatiky, že se tam objeví betony, údajně to mají snad povolený, ale v pískovně oficiálně to neprodávají, tak nevím, co to tam dělá. Rovněž jsem se ptal, jak tvoří cenovou politiku, kde dělají. Oni píší, že jsou možné množstevní slevy, ale nepíšou za co, jak. Tohle je městská firma, čili oni si nemůžou dovolit to, co dělají soukromníci, který rozhoduje sám za svůj majetek. Když to on, mu to bylo svěřeno, panu zastupiteli jednateli, a on si tam tvoří bez vědomostí nikoho, tam je tak korupční prostředí, se tímhle vytváří, že vznikají pochybnosti o tom, jak se tyhle ceny tvoří. A kdo dostane lepší cenu? Větší kamarád? Nebo kdo? Nebo ten, kdo dá víc do kapsy? No. Takže to jsou moje příspěvky. A řekl bych, když to tak zhrnu, tak pan Novotný ještě navíc řekl na zastupitelstvu, že on sám neskontroluje, co se tam vozí, že za to on nemůže, že on nemůže ručit, co se tam doveze, i kdyby se tam třeba dovezla atomová bomba. Takže z toho mě plyne, že ten člověk je tam absolutně nekompetentní. Takže děkuji za slovo. Tak děkuji, to by bylo obšírnější a myslím si, že to je důležité, protože to jsou ty informace, které nás teďka trápí. A já bych teď ještě přidal slovo kolegyni paní doktorce Slavíčkové, která je zastupitelkou za TOP 09 a zároveň odbornící v oblasti zhodou okolností. My jsme vlastně, máme k dispozici i protokoly o, takže komentuje ty protokoly, které potom, když tak taky můžete dostat k dispozici samozřejmě. Vážené dámy, vážení pánové, kolega Potítěch mě představil. Chtěla bych ještě zdůraznit, že jsem nejenom zastupitelkou městské části za TOP 09 jako nezávislá v Černovicích, nicméně jsem i expert nebo odborník na problematiku mikrobiologie a ekotoxikologie. Zde mám k dispozici výstupní protokoly analýz zeminy, která byla odebrána v prostorách Černovických teras. A musím říct, že ve třech případech těch tří protokolů byla porušena vyhláška o odpadech překročení limitních hodnot. O co se jednalo v těchto analýzách? Především byly překročeny hodnoty arzénu ve všech třech případech a byly překročeny především hodnoty polyaromatických uhlovodíků a suma uhlovodíků, jak jsem se teď zběžně podívala, tak ty hodnoty postupně stoupají až k té nejnebezpečnější vzorkované zemině. Chtěla bych objasnit pro vás stručně, co znamenají chemické toxické látky v prostředí. Samozřejmě o arzenu víme hodně, je to toxický prvek, který proniká pro svoji nízkou molekulu do životního prostředí a může kontaminovat spodní vody. Za další, všechny tyto prvky se mohou dostávat přes zeminu, přes rostliny do potravního řetězce, potažmo, jsou velkým rizikem pro zdraví člověka. A ještě v neposlední řadě v tom stručném výčtu těch toxických parametrů je to, že tyto látky se samo těžko přírodně odbourávají. To znamená, že je potřeba vynaložit velké finanční prostředky na jejich likvidaci a možná, že je i obtížné z toho životního prostředí vůbec nějakým způsobem likvidovat. Jak jsme se dostali k výsledkům tady těch předložených protokolů?
Chtěla bych říct, že odběr vzorků zeminy Černovických teras byl proveden lege artis na základě požadavků objednatele, čili majitele pozemku, které on pronajímá i sobě. Tyto vzorky byly analyzovány v nezávislé akreditované laboratoři. Můžu říct i její jméno, je to Povodí Moravy, která provedla první šetření. Toto vzorkování proběhlo za přítomnosti všech zastupitelů, respektive zastupitelů ODS TOP 09 a státního notáře, čili proběhl lege artis, a bylo provedeno další šetření a soudy u České inspekce životního prostředí. Naším návrhem je, abychom nějakým způsobem pokročili v tomto vzorkování a snažili se nějakým způsobem zjistit, jaká je kontaminace této země nebo tohoto materiálu na Černovických terasách, tak je potřeba za prvé provádět kontrolovaný, opakovaný odběr ve spolupráci a v součinnosti Českou inspekcí životního prostředí a zajistit další testování, to znamená nasadit ekotoxikologické testy, které pokryjou širokou škálu chemických látek a zjistí se toxicita jak na rostlinách, tak i na živočiších. Tyto ekotoxikologické testy obsahují a jsou součástí vyhlášky 294 o odpadech. To je prozatím ode mě všechno. Děkuji paní Zuzce Slavíčkové a já už jenom stručně řeknu takový nějaký závěr, aby ještě ten prostor na dotazy. Sami vidíte z toho, co tady zaznělo, že ta malá firma, v podstatě, která má myslím nějakých 12 zaměstnanců, tak přestože to je poměrně malá firma, tak je to taková, řekl bych, továrna na problémy. Dokonce si troufnu říct, že jsme nezmínili úplně všechny, zmínili jsme pouze ty nejzásadnější, které nás trápí. Dalo by se teďka, možná se můžete ptat, co děláme pro to, aby to tak nebylo. My jsme se snažili postupovat samozřejmě jako zastupitelé cestou, která je logická, to znamená, na zastupitelstvech se ptáme pana jednatele několikrát, navrhovali jsme různá řešení, navrhovali jsme to, aby tam byl zaměstnán manažer, odborník, aby to nebyla politická funkce. Navrhovali jsme odvolání pana Kubíka, protože si myslím, že ten člověk tam nemůže prostě pracovat poté, i kdyby policie ten případ odložila, tak prostě už z morálního hlediska to je nepřijatelné. Bohužel se doposud nic nestalo, vždycky se to nějakým způsobem odloží a jsme většinou přehlasováni, proto jsme se rozhodli taky svolat dneska tu tiskovou konferenci, proto jsme taky spolupracovali na základě žádosti majitele těch pozemků, jsme byli toho odebírání vzorku, kde se skutečně potvrdilo, že ten arzen se tam vyskytuje. Takže to nejsou úplně jednoduché věci a Černovice jako městská část už tak dost trpí tím, jak tam je sevřená, řekněme, mezi čtyřproudnými silnicemi a podobně, a my nechceme, aby trpěla dalšími problémy, které tady v té pískovně mohou nějakým způsobem nastat. A proto, co teďka chceme udělat, jsou dvě konkrétní věci. Jedna věc je, že chceme svolat mimořádné zastupitelstvo. Máme připravený návrh toho zastupitelstva, který je podepsaný 7 zastupiteli, což je dostatečný počet dle zákona. A hnedka dneska ho předáme panu starostovi na podatelnu na radnici a on by měl do 21 dnů to zastupitelstvo svolat. A na tom zastupitelstvu bychom chtěli právě řešit problémy pískovny. Chtěli bychom se ptát pana jednatele, jak to teda je skutečně s tím zavážením nebezpečného odpadu, zdali se tam zaváží nebo nezaváží. Pokud nám to dostatečně nevysvětlí, tak budeme žádat, aby tam došlo k personální obměně, aby skutečně tam konečně po letech řídil pískovnu někdo, kdo je kompetentní a kdo tomu rozumí a kdo nebude podléhat různým okolním vlivům. Takže to je první věc, kterou chceme udělat. To zastupitelstvo svolávají kluby TOP 09, ODS a KDU-ČSL. Je to tři kluby. Doufáme, že se k nám někdo ještě připojí. Myslíme si, že z té současné koalice, například u hnutí ANO, které není spojeno s minulostí s tou pískovnou na rozdíl od těch ostatních stran, tak očekáváme, že se k tomu
třeba to hnutí ano, postaví také konstruktivně. Další věc je, že chceme, máme tady zase připravený dopis, opět podepsaný těmi 7 zastupiteli, které jsem zmiňoval, na Českou inspekci životního prostředí, a kdy žádáme o urgentní opakovanou kontrolu prostoru ukládky společnosti Pískov na Černovice. Ono tam nějaký odběr, jak tady říkala kolegyně Slavíčková, už i z její strany proběhl, pokud vím, tak ještě nejsou známy výsledky, ale my máme trošku, se bojíme toho, že tam záleží strašně na tom, kde se to odebere. Vidíte, že my jsme věděli, kde to odebrat, jenom vizuálně bylo celkem jasné, že prostě ten vzorek je podezřelý, když to tak řeknu. A chtěli bychom, aby takovou důkladnou kontrolu, a jsme připraveni k tomu nějaký pomoc, asistovat, provedla i ta Česká inspekce životního prostředí, a to co nejdříve, protože samozřejmě ty stopy se dají velice rychle zahladit, zavést, a potom už nikdo nezjistí, co tam je skutečně uloženo. Takže to jsou dva takové konkrétní kroky, které my máme připravené, které v podstatě hnedka dneska spustíme, a naším cílem je, aby konečně ta pískovna byla přínosem po letech pro celou městskou část a nejen pro malou skupinku lidí z Černovic, případně z města Hrno. Tak, děkuji. To je asi za nás všechno. Bylo to možná trošku obšírnější, ale prostě bylo to potřeba. Takže teď spíš, jestli máte nějaké dotazy. Prostorách už té pískovny. Ono to jako zasahuje ještě do černovických teras v podstatě. Jasně, já bych si chtěla zeptat, jak je teda ta pískovna velká, kolik má třeba zaměstnanců, nebo kolik jde do městské části peněz? Aha, zaměstnanců je tam 12, jestli to nechletu teďka. Takže, jo, možná... Já myslím, že tam je tak 12-13 zaměstnanců. A právě problém je v tom, že ten pískovna v současné době profituje zejména z ukládky zeminy. To znamená, na rozdíl od minulých let, kdy se tam ještě těžil třeba štěrkopísek a do určité míry se i prodával, tak v současné době je strategie jednatele, že ukládá tu zeminu, to znamená, nejsou tam nějaké velké náklady, přijede auto se zeminou, která je tam v podstatě vysypána, a ta zemina je uložena. Samozřejmě jde o to, co se tam ukládá, aby to bylo v rámci vyhlášky, jak říkala paní doktorka Slavíčková. A ten prostor pískovně je poměrně veliký, to je tam obývací prostor, to znamená ta ukládka, když se tam podíváte, je tam možná na mnoha místech a je to obrovský prostor. Takže samozřejmě jsme iniciovali zavčas tady tu tiskovou konferenci, tak abychom prostě nalezli ty prostě stopy těch negativních materiálů nebo negativních prvků, které jsou tam v podstatě v současné době ukládány. Takže pokud by všechno bylo do města část? Pokud vím, za minulý rok pískovna byla v zisku. Pískovna byla v zisku asi 8 nebo 9 milionů, jestli se nepletu. To znamená, toto jsou peníze, které by potom nějakým způsobem přímo měli do rozpočtu městské části, ale tyto informace by vám určitě přesně poskytl jednatel pískovny, pán Novotný, ale vím, že pískovna měla poměrně veliký zisk, ale je to dáno prostě tou strukturou, tím, že v podstatě dříve se snažil písek jak těžit a prodávat, a na základě toho, co se vytěží a prodá, tak probíhala ukládka zeminy. Ještě v současné době se věnujeme zejména ukládce zeminy, to znamená, jakmile prostě do těch prostorů něco uložíme, tak samozřejmě už nemůžeme těžit. To znamená, z provozu, který byl jak těžební, tak ukládkový, se stal provoz pouze ukládkový. To znamená, spoustu věcí se tam třeba na tu těžbu protahlo a tak dále, a věnujeme se v podstatě činnosti, kterou bych nazval jako řekněme skladovací činnost. Je to v podstatě skládka. To znamená, z toho důvodu ten zisk je tam poměrně velký. A ještě bych si zeptala, tady je ta smlouva, jedná se o smlouvu o zajištění služeb v ekonomickém hospodářství. Které za smlouvy? Co tam právě ještě My vám jednak ty smlouvy samozřejmě pošleme, ty jsou k dispozici. Stručně řešeno, skutečně tam zajišťuje právě třeba jedna z těch věcí je to, aby tam třeba tady ta ukládka byla
ekologicky nezávadná a podobně? Já bych řekl, já vím, že oni mají na základě téhle smlouvy vážit ty auta, co přijedou, a měli by dělat vzorky na žádost té tiskovny. Takže oni vlastně dělají nějakou ekologickou evidenci. Ale záleží to teda na jednateli piskovny nebo na piskovně, jestli řekne, udělejte nám ty vzorky nebo ne. Kdyby byli úplně samostatní, to se mi jako nezdá, ale to chce se podívat do té smlouvy. No, ta smlouva jako kdyby je uzavřená do 2034 a třeba zaručení jakou část? Tam nám říkali nějak na zastupitelstvu nějak 120 tisíc měsíčně. Ne? Tam je, ono tam bylo, původní částka byla nějakých 96 tisíc tuším a během let samozřejmě tam nějaká inflační navýšení, takže to asi bude kolem těch 120 tisíc měsíčně. To bude zase v tom záznamu. No. Je to přes milion ročně, řekni, určitě. No. A jenom ještě mohu tady na vyšetřování policie, trestní oznámení, To se přiznám, že nevíme. My víme, že jenom probíhá, i já mám oficiální jakoby, zprávu od pana jednatele, že tam probíhá vyšetřování policie, ale jako, kdo to podal, nebo tak to nevím, to je aspoň já. No, jestli je to, že, já nevím, je to kvůli té smlouvě? Je to kvůli smlouvě, ano. Policie vyšetřuje přímo ty smlouvy. No. Já bych se chtěl zeptat do Škola Český rozhlas. Nevím, jestli jste to tady zmiňovali, nebo majitelé těch pozemků, které jsou soukromníci, jejich nějak víc, nebo jak to je? Tam je více, ano, tam jsou soukromníci. Jakkoliv prostě soukromníci, uh-huh. Jsou pozemci. Ty to podali. A ty podali ten podnět na prošetření. Ano, protože se to dělo přímo na jejich pozemku v podstatě, jo. Uh-huh. Thank you.
pochopitelně my víme, že arzen je běžný způsobem, že bývá součástí hormonů, ale to je v takovém signifikantním množství, jako by byl tady podložený na této skládce. Jako minimální množství se může vyskytovat. To já točím tady, já jsem tady ten manžel do té jedné ženské a podle mě to nás napisá, já jsem vůbec nemám s nimi spolit. A kde vy to napíšete, kam to napíšete? A rychle píšete, jestli je to, co oni říkají, tak to rychle. Jo, no, ale jde úplně ideálně, ještě nezněl. Jako něco nám třeba chybí, jako nebo úplně každý slovo? Není to úplně šedá. Taky půl. Jo. Čili to je vlastně prvek, nebo klinická látka, která není běžně přístupná, přístupná u nás. A jako...